slovenské posádky Buschbacherovi, Martin a Bezme. Auto, že provezou všemi rychlostními zkouškami, protože zejména to je slušovické, by to Audi mělo být jako doma. Yeah.
Takže měli jsme tady zahraniční posádku ze Španělska. Slováci. Marián Buschbacher. Audi Coupé Quattro. Silný velice hlasitý vůz. Krásné oživení a šírelý. Čtvrtá příčka ve třídě je 4, takže bohužel pohárky z toho nebudou, alespoň ty pamětní medaile. Nádherný vůz, nádherné průjezdy. Marošu, letošní barunka, zkus to nějak zhodnotit. Od začátku jsme bojovali s technikou, ale jako vyzerá, podarilo se nám ten boj vyhrát a dotáhnout až na cílovou rampu. Některé úseky jsme si užili nádherné, někde jsme se trápili, ale snad to bude na rovnačí. A která zkouška se ti líbila nejvíc, když jsi říkal, že jste si je užili? Semedín, Pindyla, Halenkovice, to bylo krásné zkoušky. Je, že bylo dnes na rovnačí. A jejich Audi Coupé Quattro ve slušovických barvách.